Dneska vám nahraju návod na tuto jednoduchou čelenku. Vybrala jsem vlnu růžovou Yeti. Je to 100% akryl. A k téhle vlně jsem použila jehlice číslo 4. Naberu si 21 ok. První řadu pleteme pružným vzorem. To znamená jedno oko hladce a jedno obratce. První oko sejmu. Další upletu hladce. Obratce. Hladce. Obratce. A tak až do konce řady. Točíme. Krajové oko sejmu. Všechny oka, které jsou obratce, budu plést obratce normálním způsobem. Hladce nepíchám tady do očka na jehlici, ale do očka pod tím. A vytáhnu. Obratce. A zase ne do očka na jehlici, ale do očka pod ním. Vypíchnu, vytáhnu. Obratce je obratce. Obratce. Tímto způsobem pleteme až do konce řady. Obratce, ne do očka na jehlici, ale do očka pod ním. Vytáhnu. A krajové oko obratce. Tímto způsobem budeme plést do výšky 41 až 42 cm. Krajové oko sejmu. A hladce pletu ne do očka na jehlici, ale do očka pod ním. Obratce. A zase do očka pod ním. Obratce. Obratce.
stále opakujeme až do výše 41 až 42 cm. Tak máme upleteno. Je to 41 cm. A teď si čelenku sešijeme. Přeložíme na půl. Takovým způsobem přiložíme na sebe. A sešijeme dohromady. Čelenku jsme sešili, obrátíme.